Coca-Cola Cup, to je školský fotbalový pohár pro druhý stupeň základních škol. Letos běží už 14. ročník. Naše škola svůj tým přihlásila poprvé. V týmu byli kluci ze 7., 8. a 9. třídy. Nejdříve se utkali se třemi dalšími školami na Pražečce v kvalifikaci. Vstřelili celkem 21 gólů a do vlastní brány nedostali ani jeden. Díky tomu postoupili do dalšího kola soutěže, kde se utkali s základní školou Filozofská, německou školou v Praze SRO a základní školou Klausova. Se základní školou Filozofská prohráli 0-4. Atmosféra za moc nestála, týmy byly rozhádané. Německá škola v Praze nedorazila. Zápas se tudíž nekonal a naše škola zvítězila takzvaně kontumačně. No a se základní školou Klausova to byla remíza 3-3. Atmosféra opět za moc nestála, podle i pár žlutých karet. I tak, ale klukům děkujeme. I tohle je úspěch. Přece jen se umístili druzí. Tudíž mnoho nechybělo. Díky a sportu zdar. Vojtěch Lindauer a Míša Drtinová, Televize Reflex.